Tohle za mnou je nejhůř hodnocený hotel nejenom v Praze, ale i v celé České republice. Zažiju v něm dle recenzí nejhorší noc svého života, anebo mě tohle místo příjemně překvapí. To se dneska dozvíme. Čau. Dobrá. Kámo, dostal jsem nápad. Co kdyby jsme natočili video, že přespíme v nejhůř hodnoceném hotelu v České republice? Když se o tom bavíme už třeba 14 dní, jsme domluveni, že tam zítra jedeme. Ty jsi mě kvůli tomu vzal do kavárny. Těch nejhůř hodnocených míst v Česku je samozřejmě několik. Bylo tady spousta hotelů ze sudet, ale je tady jeden hotel, který je naprosto nepřekonaný. Víš, kam jedeme? Kam do Ostravy. No a nebo jsme si to alespoň mysleli. Dobrý den, abych se chtěl zeptat, jestli by bylo možné se zítra ubytovat? Ne, dlouho byste potřebovali, my poskytujeme jenom totiž dlouhodobě celý měsíc. Celý měsíc, já jsem potřeboval jenom na jednu noc. Bohužel, to už neposkytujeme. Celý přeplánovat tohle z toho. Já si myslím, že jsme to našli, kámo. Tohle je nejhůř hodnocený hotel v Praze. Vlastně i nejhůř hodnocený hotel v České republice. Štěnice, smrad, Ukrajinci, kteří tam dělají bordel a spí na chodbách. To bude výlet století, kámo. Už jenom 1 000 a máme 200 000, kámo. Děkuju vám všem moc, jsem strašně rád, že vás kontent baví. Ta recepce by údajně měla fungovat non-stop. Pro přepojení na hotel Harfa stiskněte 1, pro ubytovnu Hostivař stiskněte 5, pro hotel Kčerov stiskněte 6. Ano, prosím. Šlo se do telefonu, dobrý večer, já bych se chtěl zeptat, jestli by bylo možné se u vás zítra ubytovat. Ne, teď momentálně voláte od zítra za ráno. My nevíme, jak to bude zítra. Jo, teď máme momentálně obsazeno. Takže v kolik mám zavolat zítra? Zítra od 10 hodin volat. Zítra v 10 ráno zavolám, jo? Od 10 hodin, ano. Od 10. Dobře, tak počítám s váma. Krásný večer. Naschledanou, mějte se hezky. Naschledanou. Hezký večer. Kámo, co to je za přístup? Ani se nepředstavil, já jsem čekal, že řekne třeba dobrý večer. Šárka. Nebo třeba hotel Kačerov, kámo, když se mohla prostě představit, bude ona jenom. Já jsem se s ní začal loučit a ona tam seděla takhle. Ani recepční se mnou nechtěla moc bavit, takže bude muset zavolat až zítra ráno. Počkej, já možná umím default dance, kámo. Umíš default dance? Co na to říkáš? Strašný. To nemůže být jak těžký. Kámo, to už nemůže být lepší, prostě ne... Já budu hádat, co jsem teďka, jo? Doufám, že bude stejně tak příjemná jako včera. Ano, prosím. Šlo se u telefonu, dobrý den, já bych se chtěl zeptat, dovolal jsem se do hotelu Kačerov. Ano. Super, já bych se chtěl zeptat, jestli by bylo možné se dneska ubytovat pro dva lidi. Ne, mám obsazeno. Ano. Dobře, a zítra se můžeme ubytovat? Dvoulůžko na kolik dní. Dvoulůžko na jeden den. Můžete mi dělat, ano. Děkuju moc, mějte se, hezký den. Brácho, ta paní mě vytípla. Jsem v šoku. Ta paní se úplně posrala. Stojím na tenkým ledě. Nebudu se moc vyjadřovat. Uvidíme, jaký to bude na místě. A já jí tam mám poslat rezervaci do SMSky. Vždyť ona mě pošle do p***i zítra. My jsme se úplně posrali, kámo. Tady se dělají krkovičky. Kukuřička, kámo. Smažená cibulka. Slanina. Slaninka. To je... To je strašně honky. To bude pochutnáníčko. No, styl, styl. Hele, chipsy. Hele, ty vole, to už tady tak půjdu. Chceš přečíst nějaký recenze toho hotelu? Možná radši ne. Okej, okay, jdeme na to. 2.6. Kámo, 2.6, jo. Neuvěřitelný zápach, špinavý podlahy, tvrdý matrace. Je tam kuchyně, ale je vždycky zabraná tou rodinou, která to tam asi vlastní, kámo. Já vycházím z toho, že to je labelnutý jako hotel. My prostě jdeme do nejhůř hodnocenýho hotelu v Česku. Nejhorší ubytování v Česku. To bude zase video na někdy jindy. Všichni se stěžují na smrad. Na špinavý koberce, prostě kámo, shit stejny na zdech a na matracích. Samozřejmě, my chceme pro content co nejhorší, ale máme upřímně strach. Prostě jak jsou bedbugs. Štěnice? To je naše jako reálně největší obava. Kámo, ona tam možná nepoteče ani teplá voda, my jsme úplně v prdele. V životě se neumiju, jestli tam bude tak líbit. Klasická ubytovna, pokoje s vlastním sociálním zařízením, kuchyně je neustále obsazena, bydlí tu ukrajinské rodiny a vaří o 106. Jinak je tu klid. Hned vedle potraveny, bar 20 minut spojena s Míchou Kažiškou. Tohle Čech říká, že to je v cajku.
Po příjezdu nás na recepci uvítal asi 70-letý Ukrajinec. To není o tom, že by to souviselo nějak s tou situací. To jsou jako fakt spoustu let starý recenze, jo. To jenom stejtu. Jelikož český moc neuměl, napsal celkovou částku na kalkulačku. Když jsem mu řekla, že cena je vyšší, než bylo uvedena na netu, tak jen podotkl, že buď chci nebo ne. Po chodbách všude smrdí smažená vačka s cibulí. Kámo, oni mají prostě furt smažej. Nejradši bych jim tam poslal hygienu. Sprchy, závěs špinavý, nevyměněný a odplísně. Ve sprše mušky nebo hmyz, pokoj, prach a špína, okno nešlo zavírat. Matrace špinavé, všetně přikrývek a pouštářů. Naprosto nepříjemná a arrogantní recepční. Doporučuji to radši zavřít, než provozovat takovou špínu. To bude dobrý, kámo. To bude dobrý, já se těším. Nikam nejedem. Zůstaneme tady. Jedem, kámo. Nikam nejedem. Jedem. Nikam nejedem. Jedem. V žádném případě se mnou. V žádném případě s tobou nejedem. Chci tam strávit noc. Fakt bych jí tam chtěl strávit, ale já nevím, jestli to bude možný. Takže já si jdu pro pár věcí, jo? Myslím si, že tohle je docela dobrý setup. Ešus, kdyby bylo potřeba si v té kuchyňce něco uvařit. Spacák, to bude asi absolutní necesita, obávám se, že bez toho se neobejdu. Karimatka pro případ, že bychom nakonec spali i v autě. Helma, kdybych někoho prostě chtěl headbumpnout. Víš, přijdu za tou recepční. Co to bylo v tom telefonu? A klasická KPZka, krabička poslední záchrany. Myslím si, že dnešní noc bude docela survival, tak máme tady připravené jídlo. To je pro tebe, je čas vyrazit. Tak čau, vole. Já jsem lítač, ty brďo. Když už jsem tady. Ty brďo. Zdar, tak co? Tohle mě jednou zabije. Ty videa a filmy jsou tak strašně fake, mě je vždycky tak líto těch kameramanů, kam. Blížíme se, kámo, a je to vidět. Pražský Kačerov, ty vole. Ne, připomíná mi to Mariánky, moje rodné město, ty vole. Jsem doma v Sudetech zase, no. Ne. Jo. Já mám, jsou tady asi dvě parkovací místa a to už si zabral majitel s majitelkou, takže... Nemám žádný předsudky. Ty vole, když jsme byli na turistiáku, tak jsme spali taky, vole, v karavanu a bylo to v pohodě. Udělej mi room tour. Kámo, já jsem tady 5 minut. To stačí. No ty vole, no to je bomba. Nemůžem být takový cimprlíny, vole, to bude v pohodě. Jsme kousek od samotného místa dění a tenhle fit se mi nezdál úměrnej tomu, co budeme zažívat, takže vteřinku. So you wanna be a player, okay. But your wheels ain't fly. You gotta hit us up. Tak jo, jsem převlečený. Doufám, že to je hodně vybraný outfit, že to nebude jako problém. Oheň. Taháš. Já to nechci tahat. Běž s tím do prd. To bylo jenom na scénu, nekuřte, není to dobrý. Jo? Jestli chcete kouřit, tak jenom zdravě a s rozumem a s mírou. Já jsem Míra. No? Ten vstup bude trošičku improvizační, incognito mod, chápe? Louký, louký. Oh, co to zvoní? Like a odběr, přátelé. Pokud se vám tohle video bude líbit, rozhodně ho podpořte lajkem, přihlašte odběr tomuhle kanálu. A zároveň bych chtěl strašně moc poděkovat všem členům, co se rozhodli podpořit ten kanál. Vaše podpora pro mě znamená úplně všechno. Jmenu mě třeba 672 korun. Nikde se neubytuješ za takovou cenu, jo? Je to, bereme to samozřejmě v potaz. Platba jenom v hotovosti teda, jo? A je to teda kolik? To je v pohodě, kámo. Přesto jsem byl horší, kámo. Lednička, dobrá, konečně. Kámo, lednička u vás na bytě smrdí víc než tohle. Všechno schnilý, víš. Když jsem tady byl úplně poprvý, a pak vlastně úplně po druhý, a pak vlastně i úplně po třetí, tak při všech třech mých návštěvách tady ležela nějaká rajská. Hele, cítím chlor, nevím, jak se tady dosvěcí. Cítím ohná, jako okej. Okay. Jo, jako nevoním to. Ty na tom zasměřovali hlavně na ten večer, že jako bude ten bordel. Jako, ale teplou vodu. Ty vole. Ale ty vole. Určitě bych tady pokecal s místníma. Reálně si myslím, že tohle je lepší než některý pokoje na intrech nebo na kolejích tady po Česku. To si myslím. OK, jak můžete vidět, tak už jsem se uvelebil, už jsem se tady úplně hele, už jsem si dokonce i odložil šaty, když teda začneme od samotného vchodu, jo. Tady skřínka, kámo, která se dá zamknout.
To si myslím, že je docela pecička, jo. Skříň, kámo, na který jsou ramínka. Ta skříň teda smrdí, jak kdyby tam někdo umřel, ale je tady skřínka. Jo, další věcí. Lednička, čum, mrazák, lednice samotná. Dokonce podepřený i papírovou taškou, aby se nekinklala. Za mě super invention, docela sudeťácký řešení, líbí se mi to. Oprejskaný zdi, oprejskaný tohle, co tamhle, to. Novej spínačka, nový jističe, hustý, sociálka, čum, hajzel. King in the castle, king in the castle, ahoj večer, ahoj večer. Dobrý, čum, pojď sem, kamera. Jeden kohoutek, druhý kohoutek. Moje babička milovaná má doteďka takovýhle dva kohoutky. Je to prakticky, je to super, jo, prostě. Přesně si upravíš prostě, kolik toho chceš, aby ti teklo. Bombička, čum. Můžu se podívat, jak jsem krásný, jak mi to dneska sluší. To nemám ani doma, kámo, takovýhle skřínky, to je bomba. Žárovka, která jsme nepřišli, jestli se dá rozsvítit. Ventilace, kámo. Už to zažilo lepší časy, ale... Funguje voda. Můžu se sprchovat. A můžu normálně ze sprchy, kámo, chcát do hajzlu. Nebo Petr může srát, já se můžu sprchovat. A můžem si u toho povídat. Byly to kadibutky. Tohle je normálně zážitkový ubytování pro páry. Já bych se na tohle úplně vysral. Já bych chtěl, aby z tohohle byl skupinový zážitek, což znamená jeden člověk ve sprše, druhý člověk na hajzlu, třetí v umyvadle, čtvrtý ve dveřích, který to natáčí. To zní jako hodně špatný porno. Bedsheets, kámo, je tady normálně povlečeno, jo. Máme čtyři postele, čum, já si můžu vybrat, kámo. Já můžu ležet v jedné posteli, já můžu ležet v druhé posteli, třetí, nebo dokonce i čtvrtý. Ok, tady je rozhodně jiná matrace, čeknem. Ten základ je trošičku vězeňský, ale vypadá to čistě. Jo, kdybych fakt pátral, jsou tady nějaký stains, ale ty najdete i u mě v posteli, protože prostě se občas počurávám. Hele, matračka, kámo, tak pojď. Kámo, podívej, ten rošt, to je jenom. Mám teorii. Myslím si, že kdybychom přišli fakt jako potrhaným v oblečení, se zájmem ubytovat se na nějakou delší dobu, pravděpodobně by ten pokoj vypadal jinak. Ale jedna věc je jistá. Podívej se na ten kontrast těch plastových oken, tady toho oprejskanýho kavoru na topení, jo? Je prostě vidět na první dobrou, že se tady s tím něco děje a že se tady snaží, aby to vypadalo ne jako v těch recenzích. Nevíme, jaká bude noc. Nevíme, jaký tady budou lidi, protože ty lidi jsou jediná věc, která mě tady trošku děsí na té chodbě, co jsme potkali. Ale co se týče toho accommodationu, moment, kdy se za náma zavřu dveře, který si zamknem, v poho. Jako vypadá to jako většina normálních ubytoven v České republice. Byl jsem už v horších. V pohodě, no. Je to tady čistší než u mě doma. Nemáš třeba oblečení teda? Nevidím skříň. Jasně? To. Tak kterou chcete slyšet? Počkej, jdu zahrát do ulice. Kolik máme hodin? 8. Jo, Evo! Nebudu ti lhát! Dobrou chuť. Jestli mám doopravdy vypíchnout jednu z předností tohoto hotelového pokoje, tak je to rozhodně tahle zamykatelná skřínka. Jo? Je to taková skřínka, kam můžete dávat své největší poklady. V mém případě je to rozhodně tahle nová mikinka, která je samozřejmě k dostání, je samozřejmě v prodeji. Ogiho merch. Přestaň už chodit nahej a kup si něco na sebe. Ne, tohle fakt není prdel, obleč se, já už kvůli tomu mám podmínku. Takže zkoušíme, jak tahle věc funguje. Vložíte mikinu, zamkneš, tam se nikdo nedostane, nikdo ti ty věci nemůže vzít. Je úplně super prostě. Tak. Jak vidíte, nic se jí nestalo, protože tahle mikina s váma přežije i ty nejhorší časy. První odkaz v popisku, nebo tady nahoře na kartě. Pojďme za zábavu. Já budu mít zase ty zelený kalhoty, kámo, a černý ogi triko. Vole, ty debílku, víš, co je to pračka? Zkusí do ní někdy vlít, smrdíš jako prase. Oni na tom baráku pouštějí naše poslední video, kde jsem 50 hodin nespal. To je neuvěřitelný, to je obrovská náhoda. Takže pokud jste neviděli video, kde jsem 50 hodin nespal, tak tady nahoře vám vyjelo na kartě. Je to docela pecka. Já jsem v Praze. Já jsem... Vidíte to? In New York!
Chtěla bys si ke mně domů dneska na sex a na pizzu? Ne. Nemáš ráda pizzu? Nejsi náhodou mikrovlnka? Protože... Wow, tato mikina Oggy Freedom nás právě zachránila před umrznutím. Dobrý, tak jsme se bavili. Je čas se vrátit na naše krásné ubytování. 059, jak tady vypadá? Hele, bar jede. To je jediné, co nás zajímá, ale zatím tady vypadá úplně poklidně. Pojďme dovnitř. Pojďme dovnitř. Tohle je teda hotelová kuchyňka společná. Jo, je tady prostě spousta vymožeností, funkcí, jo, můžeš tady prostě uvařit ráno vajíčka. Tady může navařit i patlal, jo, jestli tu kuchyň zasereš, tak si toho nikdo nevšimne ráno, to je na tom úplně nejlepší. Tam někdo je. Je to docela čistý, je to docela v pohodě. Tak dobrý kauč, ty jo. To je prostě kolej, kámo. Je to prostě kolej, že o tom něco vím, já jsem vystudoval vysokou školu života. To je strašný. Ne, to je dobrý. Já se tady budu bránit nakonec, ty vole, je to v pohodě. Je to horší než kolej. Horší než kolej. A lednička je na kolej na každém pokoji? Jo. Dobrý, s mrazákem? Jo. Značky Electrolux? To je build, kámo, to je build. Víš co? Ale čekal bych tady i nějaký díry ve zrech pokůlka. My budeme samozřejmě bedlivě observovat, jaký to tady bude během noci, jestli to bude klidná noc nebo ne. Ale co je zajímavý, jo, tak vzhledem k tomu, že samotný hotel Kačerov má 2,6 z 5. Kámo, bar Kačerov je tady vyhlášený místní prostě go to point. Podívej, 116 recenzí, 4,4 review. A jako dokonce je tam nakreslený i invalida, takže prostě tam můžu i já. To je prostě, pojďme do baru, jdeme tam zhodnotit, podívat se, jaký to tam je. Ale chápete. Menší update, máme 5 minut po 3 hodině raní, noc je zatím klidná. O čem se vám neřekl, je to, že jsem měl plán B, kdyby to tady fakt nevyšlo. Já radši vezmu i ten stan, kámo. Se to ubytování bude fakt průser, tak se tam postavíme stan. Do píči. Já jsem rád, že tohle dneska nebudeme potřebovat. Tohle je můj basecamp na dnešní noc. Ležíme, čekají nás asi 4 hodiny spánku. Dobrou. Probudili jsme se do krásného pondělního rána. Musím říct, že noc byla fakt v pohodě. Ještě pořád jsem teda zmuchlanej trochu jako taška. Patrolovali jsme tady snad do 3:30 do 4 do rána. A analýza ukázala, že největší bordel jsme tady dělali my. Takže já si myslím, že hotel pásnul na více úrovních a že si nezaslouží ten status, který má. Sklidíme to, jdeme na recepci a můžeme vyrazit domů. No ano, to budou budíčky dolů. Nevíte, kdy tady je někdo z recepce, prosím? Recepční by tady měl byl v 12 hodin. Kolik přijde, jo, ale jasně, no. Nějak je tady Michal. Jo, pana Michala neznám. Ten je ponoc. Tak zkoušíme hovor, třeba to bude mít dobrý ending dneska. Šlo se do telefonu, dobrý den, já jsem se chtěl zeptat, my jsme právě dokončili pobyt a opouštíme pokoj, tak jak to máme udělat s klíčema? Tak když tak klíče do poštovní schránky poprosím, jo? Dobře, určitě uděláme. Měla byste ještě minutku, mohl bych se vás zeptat na něco? Víte, že hotel Kačerov je nejhůř hodnocený hotel v České republice? Věděla jste to? Ne. Já jsem vás chtěl právě hrozně pochválit, protože mě hotel Kačerov příjemně překvapil a musím říct, že to tam bylo příjemný a když jsem si četl recenze, tak jsem byl hodně vyděšený, ale ve finále musím říct, že to místo bylo příjemný a chtěl jsem vám poděkovat za to, jak to tady vedete. Děkuji vám moc. A vy procházíte nějakou rekonstrukcí teďka, nebo došlo k nějaký změně vedení, nebo jak je to možný, že ty recenze jsou tak příšerný, ale ve finále to je fajn. To máme stejně, žádné rekonstrukce nebylo, sami vidíte to po pokojech, ale prostě to je lidi. To je fakt jenom lidma. Na nás posílali i hygienu, psali, že tam plíseň, jakoby to byla hygiena, řekali, že taky, jakoby je čisto, žádný plíseň, jakoby není až tak, to prostě to je ubytovna, prostě lidi musí pochopit, že to je ubytovna prostě. Tak je to ubytovna nebo hotel? To je ubytovna, název hotel Kačerov, no. To je ubytovna, název hotel Kačerov? Ano. Tak já jsem vám chtěl jen poděkovat a hodně štěstí, ať se vám daří. Tak.
Děkuji vám moc, díky, nashledanou. Nashledanou. Tak, něco málo jsme se dozvěděli, něco málo nám to dalo. Ubytovna, hotel Kačerov. Tohle místo můžeme opustit, v něčem nás překvapilo příjemně, v něčem nás nepřekvapilo tolik příjemně. Za začátku ta komunikace opravdu vázla. Hele, paní, tam necháme čokoládku. Jak můžete vidět, tak celou tuhle hotelovou experience jsem přežil a dokonce jsem mu to ještě urovnal vztahy s paní recepční. Tak se mějte. A já se stavím zase příští týden. Máme pátek, přátelé, máme pátek.